Tak ahoj, je tady další pokec s Evíkem. Teď jsem koukala, že mám... kde to bylo? Teď jsem to ztratila. 500, asi 97 odběratelů. To teď ta stovka strašně rychle uběhla. Jste skvělí, děkuju. Děkuju, že přibýváte. A jenom jsem chtěla, teď rychle koukám, jestli jsem všem odpověděla. Snad jo. Děkuju vám moc za... zase za komentáře. A chtěla jsem pozdravit paní Věrku, ta mi psala e-mail, tak vás moc zdravím. A paní Olinku, tu taky moc zdravím, dneska jsme si psali. A to je úplně skvělý, to jsou s prominutím babči. A oni normálně umí na počítači, na internetu, to je prostě skvělý, protože já když to vezmu podle mojí mamky, tý je 70... Je, to je ostuda. 72. A ta prostě akorát s mobilem zavolá. SMSky nic, ta se jakoby ani nechce to učit. Jo, tak prostě když tu moji mamku se nemůžu představit, že by se dělal počítače. Jo, takže prostě jste skvělí. Jste skvělí. A já nevím, jestli snad jsem všem odpověděla. Tady ještě Káťa Kurců. Ty jsi chtěla vidět fotku s Františkou vlastně, viď? Počkej, já si ji dohledám rychle takhle. A vlastně zase smutný zprávy. Dneska umřel Vaby Daněk. Ten, když tady tenkrát byl, tak byla hrozná zima. A mně se nechtělo jít se s ním vyfotit. Dneska mi to teda mrzí. A včera umřel Jarda Šmíd. Toho určitě znáte z třeba doktora Dizera Hrochů. Tak toho, s tím jsem se potkala několikrát. A to byl tak strašně usměvavý člověk. Takový milej. Že to je taky škoda, ale kdo má Facebook, tak to ví, že jo. Ale z druhé strany, každá smrt člověka je smutná, že jo. A umírají tisíce lidí denně, takže je to prostě smutný. Tak, ale mě nějak blbne počítač, nebo internet, nebo nevím co, protože se mi to tu nechce načíst. A Františku zrovna nemůžu najít. To je, proč mi to nenačítá? Zkusíme takhle. Tady mám zrovna fotku s tím Jardou Šmídem, třeba, jestli to uvidíte. Ale jestli to uvidíte, to mám na té selfie tyči. To je asi blbě vidět. Jo, tak to je škoda, ten byl. To je škoda. Tak, ale já hledám tu Františku. A já jsem sem dala asi... jenom tu fotku, jak mi dává pusu. Takže, jestli to vidíte, nevidíte. Pak tam mám ještě někde dvě. Ty mám asi v telefonu. No byla hrozně milá Františka. No a dneska, abych to neměla málo, tak jsem objednávala Ondrovi k Vánocům hrneček, takový černý. A když do něj dáte pití, tak se změní jakoby v iPhone, jo? Že tam má ty ikonky a to. S poštou to bylo nějak kolem 400. 14 dní trvalo, než to vůbec poslali. Předtím jsem něco objednávala, to přišlo snad druhý nebo třetí den. A když už to konečně přišlo, já jsem to rozbalila, tak hrneček byl rozsekaný. A když jsem volala na poštu, tak jako paní, že mi nemůže odmítnout, že to samozřejmě když tak mám přinést, ale na 99% mi reklamaci neuznají, protože odesílatel na to nedal křehké. Když volám na odesílatelovi, nikdo to nebere. Volala jsem dneska už asi 20krát, nikdo to nebere. Na e-mail mi neodpisujou ani na takovou tu zprávu, jak vždycky se dá dole napsat. Takže 4 kila v prdeli. Já už se na to normálně vyseru, protože to je furt něco. Takže nemám ani dárek, ani prachy. Ještě to zkusím v pondělí a když ne, tak jim na ty jejich stránky napíšu takovou reklamu, že nevím, jestli si ještě někdo od nich něco objedná. Tak, to udělám prostě. Jinak, jako už se mi blíží ty lázně, už bych měla balit, ale já se furt k tomu nemůžu dokopat. Furt se k tomu prostě nemůžu dostat, furt něco je, furt něco prostě. A teď Peťa Vagaská, myslím, to jméno neskazila, mi psala, že jakoby jí dávám energii, nebo vám dávám, já nevím, já si strašně vážím toho, že na mě koukáte, protože si kolikrát říkám, že to jsou taky kraviny, jo, ale... taky to beru takový, jakože ty pokeci naše, že škoda, že
to nemůže mít nějak zpětně třeba vazbu zpětnou, nebo tak já to taky tak beru, jako že se i vykecám a že prostě tu mám pár těch lidí, kteří mě sledují pravidelně, kteří mi pravidelně píšou. Takže jsem strašně jako ráda za to. Bramborku už jsme snědli, už je tam jen kousek, kačka, kurců, doufám, že já, jak to dělá odvoka, tak vy po mně chcete recept, ale já nejsem schopná ho dát dohromady. Jo. Takže snad to kačko nějak pobereš z toho mýho popisku. A píšete mi, ať se užívám lázně, ať se to užiju v lázních, ať se brzy uzdravím, jste skvělí. Strašně mi ta noha bolí a bolí mi už i to druhý koleno. Už mi bolí i hrozně kyčle. No snad mě tam dají dokupy, prostě jsem celá rozhašená a do toho nějaký ty starosti a tak. Ale tím se nebudem zabývat a se nechci stěžovat, jsou na tom lidi hůř. Snažím se, taky jste mi někdo psal, že jakoby máte můj obdiv, jak s nadhledem zvládáte těžké životní situace. Pouzar 7. Držím palce, cokoliv byste potřeba, jste strašně hodnej, ale vy asi ani z písku nejste, tak to jako, a já si nevím říkat o pomoc ani kdyby, ale jste strašně rád, jsem strašně ráda za váš komentář, jste moc hodnej. A protože takyhle lidi už se málo kdy vidí, že někomu chtějí pomoct. A zdravím, tak třeba vezmu ty komentáře k poslednímu videu, tak to vezmem Petra Vagaska, Petulko ahoj, to je taky moje oblíbenkyně. Fakt Verča 11 tam mi psala, že když říkáš, že nemáš na nic peníze, tak co, takhle třeba přestat kouřit. Tak jsem jí odepsala, že zrovna na ní jsem čekala. Jestli já kouřím, do toho se vůbec nikdo nepleťte, vypadá to i, že to bude nějaká mladá holka, nevím, klasika. Prostě vůbec se nestarej o to, jestli já kouřím nebo ne, ty mě neživíš, jo? Tak, Jindřiška Průšová, zdravím, Evička Malá, Evíku, to je, ty mě znáš. Martina Soulová, taky zdravím. Natur Art, jo, ten mi chce koupit nový mobil. To je určitě rukama, fakt. Martička Poledňáková, zlatičko. Zase to nevím přečíst. Euphoria Mantage. Fakt sorry, fakt. Když tak mi tam klidně k tomu napiš, tak to čte. Lidi jsou zlí a budou pomlouvat, to je jasný. Ivetka Lacková. Ivan zo Slovenska, Pouzar 7, Šárka Jeřábková, Kačka Kurcová, Martina Soulová, to už jsem asi četla, Věrka Bauerová, tu už jsem asi zdravila, Kuba Říhu, to je asi k tomuhle videu všechno, takže tyhle ty všechny nějak zdravím, Martinku, Matušu samozřejmě zdravím. A takový ty, na koho jsem zapomněla, teď zrovna když jste mi to nakomentovali, tak rychle si nespomenu. A nevím, kde mám ten papírek. Já vím. Takže tak, to jsem chtěla říct s tou poštou, že zase mi dneska opravdu teda to. Teď jsem dělala na zítra rejži a kuře na kari s jabkama. Někde tam je recept, kdybyste chtěli, je to strašně dobrý. Tak Ondrášek na to měl chuť, tak mu to musím udělat ještě než odjedu. A jinak tu bramborku, to jsem říkala, že jsem dělala včera. No, zítra odvezu tu práci a musím za kámošem do nemocnice. Pak musím, ještě někam jsem musela zítra. Za Janinou bych chtěla zajít, jestli to vyjde. Jsou poslední na rychlo návštěvy. No, o víkendu bych mohla natočit teda nějaké balím, no, snad to teda... Měla jsem tu mamču, kde i včera jsme byli na kosmetice, já chodím teda jenom na obočí, mamča chodí jakoby navíc. A tak tu byla převčírem. A já jsem jí jako tak nenápadně, jako že mám strašně žehlení a že to nestíhám, tak mi vyžehlila. Tak jsem byla ráda, že mi vyžehlila. Já to nesnáším žehlit. A tam byly hlavně Ondrovo trička, ještě že jich mám raky, že jako by mu to nechybělo, ale... Aby měl tady co nosit, když tu mě jde. Že já když vlastně přijedu vždycky, jestli přijedu na ten víkend vždycky, tak to bude vyprat, vyčistit kočku, křečka, že jo, vyluxovat, jo, takový to něco, třeba uvařit něco, možná upeču na Vánoce, když to budu stíhat.
Zadám babičce perničky a linecký, aby udělala rohlíčky. Ale musí je udělat z vlašáků, protože z lískových mi nechutnají. Jsem ještě jako vybíravá. I když já bych to hlavně vůbec neměla jíst, jo, protože... To zas bude. Já jsem si jako by myslela, že v těch lázních třeba zhubnu, když... Ale nevím, jestli si sebou nevemu. No, mám tam jednu čokoládu připravenou, že si sebou vemu. A... Tady tam vaří dobře, tak uvidíme. A že se může vybrat asi ze 4 jídel. Takže tam asi zase nezubnu. No, uvidíme. Wi-Fi tam prej je, takže to je dobrý. No, takže to je hlavní, že jo? Aby jsem byla s váma ve spojení. Tam bych možná mohla udělat takový třeba evík, švihák lázeňský, nebo něco takového a dělat taky večer vždycky takhle vám něco natočit. Protože budu asi nějaký den chtít odjet do divadla, něco nalovit. No, uvidíme, jak to tam bude. Takže říkám, děkuju vám, že jste, dáváte mi strašně jakoby energie. Někdo jste psal, že ji dávám já vám. Nemyslím si to, ale jsem za to strašně ráda, jestli to tak je. A musíme bojovat. Jde to těžko, je to boj, ale musíme. Tak jo, 11-12 minut. Ivan psal, zase piš, to čte dlouhý, delší, že jo? Ale tak já nechci jako prostě, vidíte to, dneska koktám, dneska jsem trošku taková vynervená. Ale nechci vás tím prostě jako úplně zatěžovat, nebo mám paní Lepařovou, co vám asi říkala, že jo? No, takže tak. A Ondrášek tam s někým mluví. O, tady dělák kámoš svíčkovou má naloženou, tu bych si dala. No tak jo, tak já budu končit, protože mladý se tam nějak rozpovídal, on má asi sluchátka, takže je hlučnej. Jdu mu ohřát něco k večeři, asi dojí, tam je ještě kousíček ty bramborky. A zítra už se těším na to na kari, teda to jako jo. Takže všechny zdravím, mějte se krásně, ještě je mi nějaká Janča Sedláčková, mi žádá o přátelství a to nevím, jestli je jakoby tady, kdo mi sleduje nebo ne. Takže tak mi to vždycky napište. Jo? Tak jo, to je strašnou tu, tohle, to je hnus. Ondra je marot, nechodí do školy tenhle týden. Tak myslím, že psal kamarádce ze třídy Zuzce, aby mu posílala. Jakoby vždycky, co psali. Tak doufám, že mi jako jenom nekrmí tím, že mu to posílá, on si to píše. Já to musím nic kontrolovat. Tak jo, tak se mějte krásně. Jo, dneska jsem byla v tom servisu, tak snad to bude už v cajku. No. A koupila jsem Mikuláše Ondrovi, já to vám tady nemůžu říct, že on by to viděl. A pak mu to tady skovám a pak mu ten den napíšu. Koukni se tam a tam máš tam něco. Třeba překvápku. Udělám takovou bojovku. To samý budu muset udělat k svátku. Někam skovat dárek a pak mu posle SMS-kou nějaký, aby to našel. Tady budeme bojovku. Protože tady vlastně ty dny nebudu a on má 30. svátek. Tak jo. Já musím jít umýt hlavu. A dneska ordinace. Já už jsem se dívala na další díl. Tak hezky se to tam vyvíjelo, pak se něco stane. Sakra. Je to tam napínavý. Ještě, že to tady je ve skupince, že to tam nějaký hodný duše nahrávají, takže na to se budu dívat, protože na tom pokoji není televize a nevím, jestli ta, co tam se mnou bude, jí bude mít, ale tak já ji asi nebudu potřebovat. No, tak dneska je skoro 15 minut, tak to je dobrý, ne? Tak už se těším na vaše komentáře. Tak čau.